Jsem Adéla z Agrofertu a ještě nikdy jsem neseděla v závodním autě. Dneska se v něm ale přímo projedu, a to s nejlepším závodníkem rally v téhle republice. Čau Honzo. Ahoj Adélo. Tak co, jdeme na to? Jasná zpráva, hele, vezmu si akorát kombinézu na sebe a jdeme na to. A kdo by na to? Úplně nápořádně. Úplně nápořádně, vypadá to, že jo. Skvělý. Jo. Wow, tak tohle bylo za mě absolutní top strop, který jsem jako kdy zažila. Díky za tu zkušenost, a když jsme tady takhle v autě, napadá tě třeba, co by si vzkázal českým řidičům? Jeli jsme na uzavřený trati, já jsem profík, závodím tohle závodní auto, ale chtěl bych vzkázat všem řidičům, aby jezdili na těch normálních cestách opravdu opatrně, bezpečně, aby jezdili plynule, protože si myslím, že ta plynulost tady chybí.